Počkej, neboj se. Počkej, ještě počkej, tam to, abyste tam nebyli tak máš. Ty máš, ty jste skladný. Ty máš, ty jsi dělal jámci, ty jo. Výborný. Tak kolik máme? Takhle, jo, prosím vás, tady pojďte, neodcházejte, nás musíme spočítat. Jo? Čekejte tady. Ti to rozeběhlo, Pepo. Musíme jak nahazují ty klouby zpátky. Hodně to zpátky. Jo, a pak já vám ještě ukážu nový praktický test na zadnici, jak jsme s Míšou otestovali místo. Ale teď společnou fotku všechny před auto. No, Z druhé strany. Nebo z téhle, teď je to jedno. to je jedno. Nech ten kufr otevřenej a všechny holky před auto, poprosím. Co tam toho holky všechny, zase se sejmete. Chcete vidět? Ty máte krásy. Jako teda Hondaři. Dáme pička s tím jdete já nahoru. Můžu tam já. Jdeš ještě dolů. Jo. Dopředu a dolů, no. Velký potlesk, jako holky ještě jednou všichni. Velký zasloužený respekt. Kolik máme teda?